Můžu když tak jako kouřit ve vlogu, nebo ne? Ve vlogu, jo. Já jsem viděla nějaký úryvek, jak tam hodnotíte ty holky. Krajinky dobře prcají, vaří, uklízí. To byl blbý? To byl blbý? Jo, ale co děláš na ní? Já myslím, že to byla sranda. Aha. Čau, vítám vás u nového videa a dneska hodnotíme influencery kluky. Yes, minulý díl měl velký úspěch, líbilo se vám, jak jsme hodnotili holky, teda klukům se to líbilo, holkám moc ne. Takže, no jo, ale teďka dáváme šanci holkám. Dáváme teďka šanci holkám, aby prostě hodnotili taky. Jo? Jo. Pravidla hry, ty jsi chtěla nějak vysvětlovat něco? Já jsem chtěla vysvětlovat, ani o tom nevím, ale vysvětlím. Tak v první řadě chci říct, že budeme to brát tak, jakože jestli bychom teda jako s tím klukem, budeme to říkat o tom chození, nebo to jenom pro nás? Že si budeme říkat, jestli bychom do toho jako kluka šli, jo? Jestli bychom s ním jako chodili, to je první věc. A druhá věc, budeme to brát tak, jakože tady jako s Bobankem, jakože teďka nejsme, jo, ne, abyste si mysleli jako jo. To se tady vystřihnu, jdeme dál. Tommy White. Tommy nebo Timmy? Tommy. Chtěl jsem říct Timmy. Ale řekl jsem Tommy. Tak jo, kdo začíná, já nebo kdo? Jo. Hej, tak jakože mě se třeba na fotkách nevím proč moc nelíbí, ale tím, že jsem ho viděla v realitě, tak prostě vím, že jako vypadá jakože mega cute, z něho jde nějaká aura strašně. Tak jakože na něho koukneš, řekneš si, tyjo, ty jsi zajímavý. Mám jednu otázku. No. Je vysoký. Tyjo, to ani nevím. Ale není nějak extra asi. Bude třeba tak, jak... Jak já asi, plus minus. Já nevím, já jsem se s ním taky viděl jednou, takže tyhle já fakt nevím. No. Ale tak ty mi mu dávám 8,5. No a jakoby, my jsme spolu natočili klip taky a byli jsme ve Veníku. Timmy. Jen to řekni. A něco na sebe, ne? Jsou tam dál kvůli tobě stejně. Dívejte. Já bych Timmy mu dala tak 9. Dej mu 10. Dej mu 10 normálně. Chce ti dát 10, se stydí jenom normálně. Dívejte, já jsem červená. Stopro, že? Okay, takže je to 10. Je to desítka. Tak jo, ty mi 10 za Lubu. Dobrý, další Lubu. Prosím. Ty Baťa, že to neslyšela. Očko na tebe, jo? Takhle. Je blondětej, je modro, okej. Okay. Není moc vysoký, ale asi je vyšší než já. Takže asi určitě. Jako, tělo má pěkný celkem. Není to ani přehnaně namakaný, ani přehnaně hubený, takže top. Psali jsme si, ale za to, že prostě nedodržel svůj slib, že jsme měli jít na rande, a nakonec nejeli. Ty uličníku! Ne, to nemělo být rande, jenom prostě jako na jídlo. Takže ty mi dělá problémy. Já nemám ráda lidi, kteří nedodrží slovo, obzvlášť chlapy, takže... Když to drží dneska, jak to nevadí. Ej, pojď, jak to drží chlapy úplně čurák. Ne, tak jako, fakt jako... Tohle to nemám ráda u kluku, takže dávám takovou 6. I když je pěkný, i když se mi líbí, dávám 6 za to prostě... Jako, že nepřišel. Ne, jakože nepřišel, jako měl za mnou jakože to, mě vyzvednout a tak. Takže nedodržení neslibu, ale chápete, jak to myslím. Jde o princip. Prostě si naštvaná, tě nevyzvedl. Já nejsem naštvaná, prostě ne? Jako ty kluky, jako já vím, že je to problém holek nebo spíš matek, že bychom jako ženy měly vychovávat svý děti nebo syny respektive tak. A takhle. Vychovávajme své syny tak, aby to byly chlapy, který bychom přáli pro své dcery. Takhle. Mm-hmm. Neměl to jsi teďka zdisovala ty jeho mamku. Prostě, no. Ne, to ne. Prostě za to, že ti nevzal na rande, tak jsi zdisovala jeho mamku. Totálně, ale... Ne, to bych si bral osobně. To je takový jakože nefér, protože... První věc, co se řekne, to je trochu nefér. Takže nezačne. Už je to nefér, jsme ani nezačne. Ne, protože jako to, já sleduju jeho tvorbu už prostě strašně dlouho.
a levím, že má holku, takže dávám... Ale to neřešte, ne, tomu, jak kdyby, vůbec neřešte, kdo má holku a nemá holku, jako kdyby nikdo z nich holku neměl. Že jsou free, dejme tomu, že jsou free. Tak asi 9. Fakt jo? 9. Vláďa voduje! Ne, tak prostě 2 metry, víš, co má. No, metry a má dobrý metry. Humor prostě, takže jako... Tak já, Vladi se mi dělám. Ale když je oholený, když nemá ty vousy. Ale ne, vypadá taky dobře. Ne. No dobrý. Já jsem viděla jenom jedno jako video. Jako jsi takhle, jo? Ne, já myslím tu fotku, jsem na profilovce třeba. Jo, takhle. Jo, aha, no. Já jsem viděla jenom jedno video, Vladi. To vyjaření Flyhouse. On má jedno vyjaření. Flyhouse. Jo, já už vím. Já jsem to pouštěla na všech Airbnbčkách, které jsme měli. Já jsem to viděl kvůli tobě třeba 15krát. Ty jsi pustil vyjaření Flyhouse. Od Vladi. No. No dobré, tak já bych mu dala třeba... 7, 8 z 10. 7 nebo 8? Vyhrál 5, 6 nebo 9? Jedno, finální číslo. Dobře, 8, 8. Okay. Tak, Vládíku, koukám tady na tebe. A tak si říkám, co s tebou? Hele, tak jako on je hlavně sympatický live, je mega sympaťák, takže to je jako dobrý. 2 metry jsou 2 metry, jak jsme se už bavili. Styl taky pohoda. Já teda jako nevím, ani si s vousama nebo bez vousu, ale oboje asi v pohodě, takže já bych Vláďovi dala jakože 8. Jakože slušný. Slušný. Luky, teď ty. Já bych dal Vláďovi 10, mega dobrý úplně, prostě přímo můj typ. Prostě Vláďa a Veny jsou jediný, komu jsem dal 10 zatím. Honzi Michálek. Ty vole, musíme podívat. Jak se jmenuje na Facebooku? Na Instagram teda? Na Facebooku. Honzi Michálek. Na Snapchatu se jmenuje Honzi Michálek. To jak se jmenuje na tom, nalíbím se ti. Kolik mu je, prosím vás, nevíte někdo? 20. To je škoda. 27. 25 mu je. A ten Honzi jenom, ty vole. Kdo začíná? Ty? Jo. Tak zase budeme dělat jako, že samozřejmě ale není domčou. Jo, já vysoký. Vysoký? Co je podle tebe vysoký? No jo, no. 1,93 podle mě. Co? To není ani 1,93. Ne? Však je skoro jak kluk tomu, ne? No to vůbec. To asi o hlavu menší jak kluk. No to jo, no ale velký jak já podle mě jako. Ne, jak ty ne. No, to je 1,90. To nevím, sorry. Jako Luky je určitě vyšší jak já, Ramec právě. Luky jo. No právě, já myslím okay. Samozřejmě tak stejně jsem. Fakt? No. A ty máš kolik? Já nevím, třeba 1,81, 2. Jo, tak ne, něco takovýho. Ne, jo, asi. Sorry. Okay. I don't know. Takže začínáme Veňu. Jo, tak začínám. Jo, počkej, dneska jdem prosím Veňa, dneska jdem Venis, protože pak lidi ten, co mi říkáte Veňa, a nejsem Veňa, ale Venis, to si zapamatujte. Ok, takže Veny začíná. Začínám Ok, hele, tak... Takže Honzík, je to Honza, že jo, Honzík. Tak jakoby takhle, kolik mu je 20, jo, to je prostě blbý, no. 24 to je prostě, 24 počkuj. Jo, to je prostě blbý, no, jakože... Hele, jako, kdyby prostě ten věk si nevěděla. Jo, kdybych takhle. Ten věk nevěděla, tak ty ho by se zeptala. Řekněme, že mu je 24. Jakože kdyby, no tak mě je 25, takže stejně mi to furt bylo málo, třeba by mu třeba tak 27, ty vole, 30. Ale prostě, jakoby jo, já mám takové to, ale já mám právě takový, mě prostě, já jsem taková, že mám je to buď úplně jakýho staříka, no pak nějakého mladěcha, že bubánku. Já nejsem, nejsem starší, ty a jo, no, tak jo, tak jsem starok zrovna. Nejsem ani starý, já jsem stejně kurva. A ti mladí jako taky nejsou jako to špatně, jsou jako v pohodě. Takže, vyhodnocení 7. 7. Což je podle mě jako hodně dobrý. A to jako hodnotíte podle toho, jak jste říkali, že je hodnej? Nebo ne, jenom podle jestli by vzhledu? Jestli by si tak prostě do toho obojí. Co? Jestli by si s ním prostě chodila. Ne. Ještě nejsi na řadě v klidu. Joha, sorry. Tak já teďka. Tak on je hodnej. Takže hodnotíme vzhled. Jo, vzhled. No tak jako když ho neznáš, tak jenom vzhled. Ale když víš, jak se chová, tak i chování. Ok, ok. Dobrá. Chová se jakoby v pohodě. Máme vlasy, mám, což je plus.
Dala bych taky sedmičku. Mm. Sedmička. Mm. Ono dobrý ksicht, prostě takový roztomil. V realitě jo. Na Instagramu, na TikToku, nevím. Já ho neznám, asi jsem ho viděla jednou v životě s tím, že jsme se pozdravili a... A líbilo se mi to. Já jsem si to zapamatovala. Je hodně hezky mě pozdravil. Ne, to jsem pak se dozvěděla od jiných lidí a já opět, OK. Jako to, že tě pozdravil? Není můj... Co jsi dozvěděl od jiných lidí, že pozdravil? Ne, protože my jsme byli na party. No. Ale tam bylo jakože dost lidi a já si nepamatuju, víš co, co všechno za lidi tam bylo. Hmm. A jakože, jako OK. A prej jsem neudělala moc dobrý první dojem, takže chápu, že mě tak trošku hrotí. A... Já jsem na blondiáčky. Ne. Modrooký, blondětý, takže pro mě jako a. Takže jako nic vezlím, takový jako průměr, 5 z 10, jo? Mm-hmm. Jsem tvůj typ? 5 z 10. No jak já mám. I když... To čeho pokračování? Začíná to tady houskou. Přesně můj. Ej, vole, začíná mi to bavit lidi. A ty lidi nás taky. Dotel. Hele, tak Marka znám jakože osobně. Já jsem byla fakt jako extrémně milá překvapená. Já si myslím, že to je totální z... prostě úplně společnosti. A on je tak hodnej. Já úplně, what the fuck? Já úplně, OK. Fakt jako hodnej je, v něčem mě jakože štve, ale jakože je fakt hodnej prostě. Ale tak jak se představuje na sociálních sítích, to je jakoby... Jako každý má svůj image, to je stejně jak jsem zprostá jak dlaždič, tak on se představuje taky svým způsobem. Mm. Takže to je stejně jako, že Vládě se představuje jak totální extrovert, ale ve finále je to totální introvert. Jo? Jo. Mm. Takže... Takhle, do Marka bych nešla, protože za prvý má Báru. Ty vole! Ty vole, do už ty vole! Vůbec, ale jsem ti říkala, jak to mám. No to mě vůbec nezajímá, nikdo nic nemá, jsou jasný pravidla. Dobře, hele, není to můj tip. Ty jsem věděla, ty jsi věděla, do čeho jdeš. Dobře, a není to můj tip, a je sice hodný, ale fakt jako to není můj tip, i když má modrý voky. Voky? Modrý voky, dáme si voky. Dala bych si, ale měla jsem včera, ale každopádně... Hele, co měla včera? Voky. Dala bych neutrálně. Já voky pánvička. Dala bych neutrálně, ale trošku víc neutrálně, protože mám ráda, Marka je super, takže dám tak sedmičku. Neutrální sedmička. Jo, protože... Tak já ho neznám a vidím to jenom jakoby jeho storíčka. Ne, počkej, znám! Znám ho, sorry. Viděla jsem ho jednou. A ne. Úplně ten obrat z toho, že ho vůbec nezná. Byl to, že jsou úplně nejlepší kámoši a nakonec to viděl jednou. Úplně jste jich úplně to retačil celý příběh. My jsme měli jakoby spolu, ne, teda, no deep talk, já jsem chtěla říct, ale byl to prostě talk, ne deep talk, prostě talk. Jo, okej. Okay. Talk, který nebyl deep. Stop it! Každopádně, já bych mu dala 6. Jakoby v realitě je jakoby lepší než na sociálních sítích, fakt. Mm-hmm. Tak já jsem že neměla s ním ani deep talk, ani normální talk. Vlastně jo, kecám. Kecali jsme, ale jo, ale to jsme, to se prohodilo pár slov. A jakože, tak jako já nevím, tak jestli ty říkáš, že je teda jako hodné, já věřím, že ty jsi taková, že prokoukneš jako člověka a víš, jaký je nebo není, tak to je teda jako nějaký, jako řekněme, plus. Ale taky to není teda jakoby vůbec můj typ, teda jakože vůbec. Yeah, same. A nebo hlavně možná, nebo není to můj typ, on mi hlavně strašně připomíná bývalého a ten bývalý mě podvedl. Takže to je takový nějaký jako nenápadný zase minus. Takže ve finále ty vole... Takže ve finále to moje plus vlastně nic neznamená. Řekněme. A musím se na něj pořádně podívat. A jaký on má jako tělo, je nějaký vymakaný nebo jako... Jo, jak pracuje na sobě. Jo? No, tak tam máš i nějaký fotky. No právě, že to z toho nepoznám. Proto se ptám. A jo, tady vidím, to je nějaká stará... No to je stará fotka, jak jsem měl. Okay. Nebo jako nevím, jestli 5. května, no, tak já nevím, jako, jak se to změnilo od té doby. Tady nejde vidět břicho právě, cecky. No. A jako tohle? No, já no jenom ruce, no, zpazovat. Tak jako ruce tady. Můžu mi dobrý, ale pak tělo... Hele, bříško nemá. Břicho nemá, okej, okay, no. Pšu, ty vole, jakože ty vole 3,7. 3,7? Pardon. Kolik jsem dala?
6? Ne, jakože to prostě, jako víš co, prostě je podobný fakt tomu typku, co mi podvedlo. To je jedna věc. A druhá věc, prostě není to můj typ, no. A jestli je milej, tak kvůli tomu ta trojka a těch celých, ta sedmička, nula sedmička za to, že má hezký vlasy, no. Ale prostě bohužel to není můj typ, takže promiň. Charlie. A znáš ho? Ano. Já ho neznám. Mega. A úplně to není můj typ, takže neutrální 5-6 by bylo. 5-6, jo. Na Instagramu jsou mi taky jak by... Jak já? Hele, tak... Tak 6. 6 úplně. Ne, já jsem rád, že jsou tady všichni velmi rozhodní. Ví, co chtějí, to je důležitý. No ženský, co chce. Ne, asi. No, ale ty zlato. Díky. No na Instagramu mě se moc nevím, v realitě je lepší, ale má holku. Má holku? Což děláme jako, že nemá. Ještě s tímhle už fakt nikdo žádnou holku nemá. 7 z 10. 7 z 10, jo? Yes. Ale on je jakoby... Kaja. Jak já na začátku, Charlie. Yeah. Jsem to chtěla přeložit do češtiny. Hele, tak jakoby Kaja, tyjo, co bych řekla, no já ani nevím, co vám říct, Bobánku, co mám říct, pomož mi. Ty říkej, aspoň ty buď rozhodná. Tak jo, tak já teda jdu něco říct. Tak jakože Kaja prostě, tak jako tak, mě třeba jako co, by mě jako, co, u čeho bych jako dala like a řekla si dobrý, tak je to, že prostě fakt má dobrou tvorbu, maka prostě, yes. Jo, ať už je to prostě jakoby fashion nebo prostě jakoby na YouTube, takže to jakoby mega cením. Jenom prostě to není úplně můj typ. Takže ty jo, jako by nízká pravděpodobnost, že by to tam jako, že by to tam jako proběhlo. 6,7. 6,5, nemám 7,7. Aha, dobře, tak dám radši 7 a budu zavrhovat na hlavě. Emanuel. Ty vole, kdo to je Emanuel? To je první. Emanuel. Jo, to je tam ten, jo. A jak on se jmenuje teda? Emanuel, ne Emanuel. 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 A jak se to píše? I-M-M-A. Sakra, musím jako telefon, můžu? Já nemám Wi-Fi. Kurva, můžu? Ty jo, jakože ty vole, já začínám, jo, tak to je docela blbý, protože já, jak jsem říkala, že nejsem na Asiaty, tak já upřímně nejsem na nic, jakože mám prostě ráda prostě jako... No máš ráda exotiku. Tak, děkuju, že to říkala tak hezky. Exotika. Přesně tak, jenže já si představuju prostě jako by to děcko s ním prostě. Woman's logic. Jo, protože já chci, aby byl bílej a když to smíchá se mnou, tak to bude takový jako černobílý, nebo ne černobílý, ale takový jako chlápek. Že to prostě bude mít jako nějakou prostě Chocolate. Jako to. No a já nechci, aby to bylo ani moc tmavý, ani moc světlý, takže něco mezi. Takže, ale problém je, že tady ten týpek má docela dobrý úsměv. Jo. Just nemáme problém. Takže tady jako začínám docela trošku jako přemýšlet. A je strašně hodnej. Jo. A zodpovědnej. Ten na duel pro tebe, jo? Ten duel, pejte mě vyzvat, ten je dobrý. To je zodpovědné. Mám neutrální desítku. Tady neřekla, že ne, takže to tak je. Ne. Já mám neutrální desítku. No. Neutrální desítku, můžu mě vyzvat. Jste blbý. Ne, jako jim čím mám ráda, prostě okay, to je úplně dostane se na tebe. Na makana. Tak já to buchtičce na makané dám. Buchtičce na makané, ty. Teď dám jako asi 8,5, jakože to je jako fakt jako podařený. Přidávám, že zlepšený. Díky. Kolik moje? Je o rok starší než já. Jsem přestala všechny? 22? No 22. Ne, já jsem mega moc. 22? Já bych mu dala 7,5. Yes? Dobré. Neznám ho, ale... Viděla jsem ho TikToky a furt ho mám before you stále. Hele, tak Imču mám ráda, yeah. Dobře se na něj kouká, ozvlášť na tělo. A takhle. Beru ho jako brácha medvěd, takže jako kluci to mi a je mi 8,5 jsem říkala. Yes. Asi jo. Yes. Takže jako to jsou tři bráchové, no teďko. Teďko. Mám tři bratry od teď. Čarej, počkej. Tak ho znáte asi. Jo, to já bych se potřeba podívat. On má celý Instagram černobílej. Jo. Hele, já jsem ho viděla jednou v životě. Strašně vysoký, takže plus. Čau. A... Neřekneš, co jsi řekla o něm? Že to je bracha. A co jsem řekla o něm?
что он типа этот упитанный. Нет, господи, вы что, юмора не понимаете или как? Нет, я понимаю. Да, я была русский в роду, Просим вас, кто розуміє русский, приложите то до комментарю, дякуємо. Не, просто яко на парти, коли ми се виділи поперві, а напослади, сам яко за сранди, просто ми се ніяк бавили, а пак сам рекла něco. Он říkal, "No, але я не сам губене", я říkam, "No. That's the point." Nebo něco takového, že prostě je jakože oplácený, ale to oplácený, bylo, no. To je jakože byla jakože sranda vtip, ale on to nepochopil, protože já nemám smysl pro humor, to je normálně fakt. A lehce se urazil. Počkej, a kdo co řekl, já to nechápu. No prostě zkráceně jsem řekla, že je oplácený. On. Jo. Tobě řekl? Ne, já jsem mu to řekla. Tobě? Tak to je konec! To je konec, ne, ale prostě jako, to bylo jednička jako, že, to bylo jako, že ze srandy. A pak jsme se o tom bavili a já jsem mu řekla, že jsem tak nemyslela, že to je jakože for fun, nic, jakože, no. Ale jakože urazil se, chápu. A za mě fakt jakože to, sympaťák bych řekla, fakt jako sympaťák a dávám takovou jakože 7,5 asi. Mm-hmm. Jako, já ho neznám moc dobře, ale je vysoký, je roztomilej. Luky je skvělej. Luky je roztomilej, fakt, takže jako dávám 7,5. No. Prostě Lukáš je Lukáš. No. Kolik mu je? 18. Minimálně má hezký jméno. Protože ty taky máš Lukáš. Ne, to neříkám kvůli tomu, prostě má hezký jméno. OK. Jo, Lukáš je hezký. Žaluky. No, tak Lukášovi je 18. Luky mu je 18. Jo, Luky mu je 18. Já myslím, že mu je 19. To je až přes 20. You wish, co? Přes 25. Šest. Desetí. Šest si dalo Luky. Kámo, ty jsi jeho kámoška, já jsem mu dala víc než ty. Co? Luky, vidíš to? Ty vole, Luky, Ljubu už neberem na žádnou party. On mi dával taky šestku. Aha. Dala šestku, tu nevzal na rande, pak jste jí zmenšil body. Jiní uražený, ty vole. Ne, jakože každý čin má svoje následky. Je to tak, je to tak. That's the problem. Ne, ale okay. No, takže Luky, no počkat, já jsem spolu. Ale my bereme to tak, ne že já jsem ho kamuška, vole, dám mu 10 tečko, ale to, že chodila bych s ním, nebo ne. No, jak no, to beru takhle? No, no jasný, no. Pryf. Lobáne kluky, ty vole. No, já už začínám chápat to, jak ty vždycky říkáš o každém, že je brácha a že tím to pádem tam jako je to takový zkreslený, protože ne, že bych ho brala jako brachu, neznám se 500 rokov, ale je to prostě náš bobánek, že jo. Luky je zlatý. Takže právě jako, že to, akorát, že když se budem teda jakoby ptát, ale ne jestli ten bobánek, ale asi bych s ním jako chodila, tak tam už to začíná mít trošku to, protože ty jo, na mě je teda až moc vysoké, já bych nedala třeba moc vysokého týpka, protože jak já jsem malá, tak já bych si nevěděla. Jo, ani nevím. Ale vím, že nejsem velká. A on je právě jako mega vysoký, takže jedna věc a druhá věc, to je tak bláznivý, že to nejak bych skrotila. Počkej, něco vám ukážu, hej. A povídej, já to najdu zatím. No, takže na základě tady těchhle z těch všech věcí bychom mu dali, a teď tu dobu jdu zlup, asi tak jako... Počkej, ještě nebudeš hodnotit, jo? Počkej, jsem... Já zvuk tam nemůžu dát, musím to vyhralý. Že je fakt vysoký. Jdeš to do videa? Ne, nemůžu. Ne, mě to úplně bolí za ně. Bez zvuku taky ne. No bez zvuku, právě. Co? To tam ani bez zvuku nemůžem dát? Tak jako, tak můžu. Můžeš. Taky mi to dovolí, já se ho zeptám, ale radši. Já mu dám 6,5. Já jsem mu dala 6. 6,5 jedu. Tak jako on je zlatíčko, ale já bych, co bych jako dělal s takovým velkým klukem. No, nevím. Nebo jakoby... Ne, jako nemusíš ani jít na kolena, no. Kurat, tohle tady měl by od začátku takovýhle věci, ne? Takhle jsem si to celý představoval, abyste to celý pochopili až na konci zase, ty vole. Vůbec, no. Úplně mimo na začátku. No, on je hrozně hodný, on streamuje, na ní nemusí jít na kolena. Samuel Samake, začínáš ty. Ty vole, on je strašně super. Mě konečně tam, já. Můžu poprosit, aby se na něj mohla podívat znovu a připomenout si jeho obličej. Konečně já hodnotím sama. On mě taky hodnotil?
Asi čtyřikrát. Fakt? Mm. A jaký tě asi čtyřikrát, jo. Čtyřikrát tě hodnotil? Ve videu Samkubeho, dvakrát. A jo, oni pak vlastně dělali ten kill, jo, to. Pak Subtomo a jo. Pak prostě jenom tak svoje video na tom, na YouTube. A kolikrát nebudu ještě hodnotit. Ty vole, má dobré fotky. A fakt každé, vždycky jinak, vždycky. Vždycky jiný číslo. Jo, vždycky jiný číslo. Je král. To podle nálady, jo, jest. No ty vole, jakože on je úplně zlato a je s ním prdele, dá se s ním fakt jako pokecat, že to není takový jako kozoroh. Střed. Cože? Kozoroh. Jo, to já nevyznám, já mám ráda jenom pany a váhy a střelce. A mám ráda. Střelec. Yes, yes. A ty? To je pana právě. No pana váha, jsem poslední pany pevně do váhy. No Scorpio, a... Leo. Vy jste obě dvě? Stejně máte? Kendall Jenner, Kylie Jenner. Jo, a co to, cože to máte? Co jste? Skorpion. Štír. Štíři obě, jo. Ne, ne, štíru, já jsem lev. Lev, jo? Jo, a jsem ve štíře. Jo, a ceny se nevyznám. To pak musíme probrat, pak musíte říct ještě, jaký mám já, jestli nějaký mám. Okay. No a tady to je prostě to, no. Tak jako, že... A já teda jakože prostě, jo. Ty vole, Seme, ty vole, jsi úplně největší zlatičku, akorát ty vole, abych to jakože prostě mám jiný trošku typ, takže... On je stejně vysoký, jak Lukuma. Tak vysoký je. No právě, on je fakt vysoký. Fakt, jo. Jo. Já vím, že vysoký. Oni o tom i říkali, že prostě mají to. No Luky musí dát 6,5. Tak já dám Semovi to stejný, 6,5. Proč mi jsou bora vysoký a s těma vysokýma se prostě neporadím. Poradí. Čau! Jak jsem řekla. Ten já ale nevyužiju, takže. Takže, sam je mega hodnej, streamuje. To je dobrý. 7 bych dala. 7. 7,5, 7,5, dobrý. To jsem mohl má docela šanci. 7. Dám, dám, dám. Ne, sedmičku. Není to ty, mi ale dobrý. Stop it! Ne. Ale do ty mi ho vyšla, ne? Jo. Já půjdu tam. Teďko, já prostě odejdu. Hned za ním. Ty mi připrase. A takhle. Sam je vysoký, má zajímavý vzhled, má mega luxus oči. Yes, oči má mega. Akorát já ho úplně nevidím jako zelené, v roli takový mého přítele nebo něco zelené takovýho. Jo, mega. Na mě asi too young. Jako, je fakt jako mladý pro mě. Yes. Ale mám ho ráda, takže dám tak 7,5, jak prostě 7,5. Jako to jsem zapomněla říct, že oči má úplně mega, no. No jo, no. Mám takové oči ráda, já si vždycky říkám, jak jako můžu koukat, prostě jako magor. Mám vždycky ráda světlý oči, jsou modrý nebo zelený, takže to. Jo, yeah, look at this. To je krása, to je mega top. No, kolik si dal mně se třeba líbí hnědé oči. Jara Olach, myslím, že tam tebe teď mě zabije, že nevím, jak se to... Jara Olach official? Jo, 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 jo. Ty vole. Jo, ten byl na té lodi. Nějaký lodi? Yes, yes, yes. Atmo měl to. Každopádně. Neznám, není to můj typ, není blondětej, modrokej, nic proti. Neutrální pětka. Kolik moje? 30? 29. Nebo 28, teďka nevím, ty vole. Je až moc velký na mě, bych mu tak 4. Ty vole, no. Bajrvi, on ti dal 2. Ne, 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 ten Refi mi dal 2. Ne, ne, on. Refi. Jára. Tenhle? Mm-hmm. Tak tenhle byl takovej. Takovej ne, ten, ne, ne. Už který... Už si odnotila. Který fakt hodně mluvil, jo? To byl on? To je tak, on? Jo, tak ještě oba tam hodně mluvili. 2. Ne, už si dal 4. Kámo, nerozhodl se podle toho, jo. Co ti dal prostě. Přesně tak. Žádný to říká ze svý zkušenosti, tak jsem dal na rande a dal mu špatnou známku. Ale kolik no, přesně, kámo. Kámo. Ne, protože jakože ty mi je fakt hezký, víš co. Aha. Takže jako úplně chill. A to není kvůli tomu prostě, jako kvůli tomu, co jako udělal, neudělal, tak prostě ten zájem s tím člověkem chodit prostě padá, víš. Aha, aha. Ale jako vzhledově jako v pohodě. Jo, i když ne, nemá 2 metry.
No, no to vůbec vůbec. Hele, na mě je Jara třeba moc velký taky, ty vole, jakože takhle, ale má dobrý ksicht, já mám prostě ráda, já mám slabost na tenhle prostě ksichty. Jakmile to má nějaký jako vousy, nějaký to tetování a takový ten face typu, hej, jsem... Jakoby, já bych upřímně nechtěla, aby můj kluk jakby takhle tak mluvil o holkách, jakby... Jak? Aha, to já nevím, co on říkal. Já taky nevím, co říkal. No. Já jsem to video viděla, ale jakoby... A co říkal? Jo, ale tak to je braný jako vtip, že jo? A co říkal? No, tak... Jo, to je vtip, ale víš, to na internet. Co říkal? Prostě. Podívej se na to video. No, to my jako nevíme jako doslovně, co řekl, ale prostě, že jsou takový, jako, že ti to řeknou prostě jako hodně jako na hubu jako, že, a jako... A on si z toho, hlavně jsme si z toho dělali prdel, že to nebylo, jako, že to bylo... Ale jako ví toho, jak pak musí to brát jako content, aby to bylo zajímavý pro lidi. No jasně, když jsme říkali, no tohle je hodně v pohodě a myslím si, že... Jo, to je dobrá, jako tohle to video třeba zajímavý, bude mega nezajímavý, až ke konci to bude zajímavý, no. Protože má furt to pět. Prostě... Takže já se hodnej, ten asi streamuje, kámo, nikoho to nezajímá. Tak třeba oni o Šulcové řekli, že to byla jako šestka, ale má minus 10 bodů za její hlas a za to, že tancuje a vytahuje to na internet. Ne, že tancuje a vytahuje to. Něco on říkal, že podle ní neumí tancovat. Neumí tancovat? To, to říkal, Refu to říkal. My neříkáme, že někdo neumí zpívat. Všichni umí zpívat. No, jako... O, neumí, kámo. Všichni no, neumí právě, zpívat. Já třeba neumím. Tak kdo zpívá, tak kdo zpívá, kdo dělá, jakby... No, ale chápu, tak jako... A tady jde o to, že tady ty videa, to je fakt jako pro pobavení, to je content. Já vím. Jako samozřejmě v reálu prostě ty týpce jako neřeknou ty babi jako ty vole, fakt nejsi prcatelná, sorry. Víš co, tohle to neřeknu. Yes. Ale bych nechtěla, aby můj kluk takhle jakoby na internetu prostě, tohle jsem říkal. Jo, to má smysl. Nebo teďko máš 9, ale když ti budu 18, tak ti dám 10krát. A já. Co? Mě by to ani nevadilo, kdyby můj kluk jako se tak nějakým způsobem choval na internetu, ale ve finále jako se mnou by byl jako v pohodě. Protože já vím, jaký bude to opravdy a to, že dělá nějaký content pro lidi, mi nevadí. Právě já jsem viděla jenom jedno video, tady tohle a podle toho jakoby se udělal. Dobrý, jdeme dál. No tak jo, tak co teda s tebou, Jaro? Co s tebou uděláme? Já jsem dala 4, jo? Ty jsi mu dala 4, jo? Tak jako by tím, že prostě jako by to, no, že je na mě prostě moc velký, tak tam máme prostě jako problém, no. Ale zároveň prostě sympaťák, vtipnej, by to bylo, že to prostě je vtipnej, no, úplně. Já nevím. Tak já mu dám krásnou 7. Jaro, ta je pro tebe. Jo? Aha, ty nehodnotíš. Mě jste chtěli, abych hodnotil jenom Vláďu, nevím proč. No, hele, další jedeš hned ty. Aha, tak jo. Refuje to hned. Ty vole, se nám musíme podívat, připomenout si ho. To je tvoje bunda, že jo? Aha, to je stokou. Co je? Já mám to tam bunda být. Musím se pojít jako fotku, kde nemá brýle, ty vole, protože máš brýle. No tak jako zase velké plus oči, prostě jak jsme si říkali, tak prostě ty oči jsou prostě to, jakože... Jaký má oka? No právě takový, jako taky takový, jako by se jako klidně podívala. Ale má prostě světlý právě. A mě strašně baví takový to kombo, že ty seš tam máma světlý oči. Dívej. Okay. Takže... Povídej, dám. Očenka jsou hezu, takže... Vousy, ty mám taky ráda. Styl dobrý. Ty vole, ale prostě zase jako podle mě to hajzlík, totální hajzlík, který prostě, není, jo, není. Podle mě prostě jedna blbost, jeden druhá blbost, ne, vůbec tak není, já si myslím, že je, 100% ne, a na základě tady toho určitě. Je hodně minusových bodů, I'm sorry, na základě čeho? No toho, že prostě si myslím, že to je hajzlík, víš? Není, že jako ne úplně hodnej zlatý. Ale hajzlík v tom slova smyslu, že čenžuje babi, víš? Vůbec ne. Stejně babi nepojde na něm víc společí, že bude hajzlík. Já se to líbí. A ty vole. A Lukáš mu moc ne. Osm a půl. No on je až moc. No. No tak jako jemu bude těžko, kolik mu bude, okolo 30 už ne? 27, jo, on má rok starší jak já. No, no, cože? Mhm, ten nejvíc píči, že on vypadá jak můj táta, on je rok starší jak já. Myslím, že bude 30 plus právě. On všechny no, jeho, bohužel to navíc. Vůbec není my type, jakoby. Vy máte rady ty mladý. Je vysoký? Ty jo, ani nevím. Jo, dívej. Je vyšší než já, určitě. Jo, je docela, no. Je celkem vysoký takovej. No, on je, on jako zpívá nebo rapuje? Rapuje. Ale i zpívá, no. Já bych mu dala taky 4. 4? Jak taky? Za prvé nechápu jak taky a za druhé 4. Dobrá, tak ne 4.
Jo, ty jsi dneska sama logika. Tak. Je tam nějaký video, kde slyšet jeho hlas? Dobrý more. Pozdravíš mě prosím, dnes mám na rozky, jmenuji se Daniela Kováčová, tak Daniela Kováčová, hodně štěstí. Jaký vybrala záběrek? Zpívá do konce. Tak toto stáhnu, budu vibovat. Dobrá, tak má u mě 5, neutrálních 5. Ale já si myslím, že v hloubě duše je fakt jako hodný týpek. To i když vypadá extrémně drsně, nebezpečně, všechno možný, tak já si myslím, že je fakt jako hodný. Yes. Nebo aspoň to cítím z něj. A jinak bych se s ním nebavil, já se nebavím s ním. Víš co, ono i kdyby prostě střídal tak jakože holky nalevo a napravo, tak prostě to neodpovídá o tom, jaký je to člověk. Každopádně, to byl styl, styl je pěkný. Máš to brát osobně? Já to cítila, vole. To vyrát tady skončí ještě hodně drsně. 7,5 bych mu dala, víš co. To jako na to, že prostě není blondětej. Je to není modrokej. Tak on celkově nemá vlasy žlučený blondětej. To jsme nikdo nechtěli říct, to vole. Já jsem s ním dělal ne, ale prostě některým chlapům to sluší, víš co. A jemu zrovna jo. Že jako nepotřebujete vlasy. Takže prostě se tam a ten refuje, no. Počkej, já se podívám na Instagram, jo. Na Instagram ne, já tam mám hrozný fotky, hej. Mně se líbí ta poslední, počkej. No, tadle? Ne, ta, jo, ano. Jo, tak to je jako pohodě, ale jinak já tam prostě úplně starý, já jsem se třeba předtím jsem 4 měsíce přidal fotku. Jak se stydí. Ale mně se líbí tahle fotka, tahle je pěkná. Ne, no. Tahle je dobrá, mega. Není vypadá jak debil. Podle mě jasný. Co? Zase já bych jsme byli ostrý, tak jsem ostrý. A počkej, a proč to chci vysvětlit? No, protože... Ty vlasy, ty zuby, ne, a mně se to líbí. Mně se to taky líbí teda. Ty vole, já jsem tam úplně šťastný. No, ten den byl ale... jeden z těch nejlepších dní v mém životě, jsi mě úplně skurvila. Protože byl se mnou. Nemáš zač. Ne, jakože... Dokonce jsem ji asi i okomentovala. Tahle je dobrá, máš tady drsně, máš tady ten rolák a prostě ten řetěz jako... No, ten řetěz nenosím kvůli Venice, protože mi řekla, že je zednický. Tak jsem ho přestal nosit, protože je hrozný úplně. Protože mi se taky úplně líbí. Nezměním názor. OK, takže kdo začíná? Venice? No ty právě. Aha, OK. Venice. Jseš hodnej klučina, nejsi můj typ, ale... To je Albi, že jo? To je Albi, ne? Aha. Ona se to spletla. Zkusil jsem to já. Takhle, dávám takovou kamarádskou slevu. Sleva. Tohle je sedmička, nebo tak šestka, nebo ne sedmička, ale sedmička to je takový jako kamarádský, jako fakt nejsi můj typ, promiň. Banku. No proč dneska s Jany natáčíme naposled? Dobře, dobře, okay. Next please, teď se na to zapomeneš. Jo, já. Máš hněné oči, což je plus. 7,5 dávám. Já dávám jasnou 10. Tady se není o čem bavit, boba. No, nebo počkej, no. 10, ty vole, 8. Já říkám, Benny zdala 10, já dávám 8. Co zdala ty? Sedmičku. Kamarádskou sedmičku. Kamarádskou sedmičku. Kamarádskou slevou. Cováme se do zahraničí. Do daleké, okay. Do dálky, do velký. Zajímavé. Až na Slovensko. Okay, do zahraničí. A je to expo. Zná toho někdo osobně? Ne. Jakože psali jsme si. Jako já jsem se s ním viděl, na tom jumeči, že jo. A je v klidu? V pohodě, prostě normální týpek. Ale jak má ty bílý vlasy, nebo jak je oholený tady? Jo, jo. Tam vypadá dobře, no. Tak tohle fotka je dobrá. Hele, dávám ho na stejné místo jako Vláďu. Takže to je Vítka. Wow. Či jo. Wow. A kdyby si měla rozhodnout, kdo z nich víc? Komu bys dala 9,1? Vláďa. Ty vole, to je těžký, ale. Vláďa s to problémy, ne? Prej Vláďa to uvidí, tak nad tím přemýšlí. Expo nejspíš ne. Hele, jako nevím, já furt jako mám v sobě, že prostě Vláďa má holku a prostě já mám úplně tabu, když vím, že někdo jakože má to, tak jako automaticky se mi přestane jakože v takovým slova smyslu líbit. Takže si chtěla říct, že kdyby Vláďa neměl holku, tak bys mu dal 10. Jo. Jo. Kurva, já to tady z nás musím dostávat, ty vole, ty odpovědi.
teď cítím jak na soudu. Neznám ho osobně, ale asi je hodnej, podle mě jakoby vypadá dobře. Prý neznám ho osobně, jo. Z čeho spoznáš, že je hodnej, ty vole. Já nevím, tady má nějaký stream. Tady má stream hodnej. Každý má stream, to je jasný. Každý, kdo udělá stream, tak je mega hodnej. Další ty dýpci teďka, budeme streamovat, budeme hodný. Hele, Explo má dobrý to, že on investuje jakože hodně do contentu. Jakože fakt jako hodně, že vymýšlí takové zajímavé věci, že prostě jako... Tak, je pravdý, že to není spolupráce. To ona se nedělá tam ten stream. Dobra, tak a dávám mu sedmičku. Prostě vypadá fajn. No jako by tyjo, jako já ho charakterově neznám, že jo, takže já nemůžu vůbec po té stránce posuzovat, a co se týká té vzhledové, ty vole, tak jako že to ono, jako tam nic proti, třeba to úplně boží týpek, ale jakože vzhledově to prostě není můj typ, že jo, vůbec. Vůbec to není můj typ. Takže já dám 3 a nemyslím to nějak špatně, ale prostě to není můj typ. You don't like this? No, tohle je zrovna zajímavý. Ukaž to tam. Ukaž to na kameru. Ukážu. Tak ujte poce nám 4. Okay. No, on je sice hodnej, ale 3. To je sice hodnej, nikdo z nás ho nezná. Mike Spirit. Kdo? Mike Spirit. Že kdo Mike. Mike? Aha. Říkám, nemusím, pak jsem toho neviděla. Jak? Ukaž. No. Prý, jak Mike. Ty nezdaš Mike Spirita? Asi ne. Ty kecáš, pane Bože. Jak se jmenuje na tom? Líba, ale na tohle pak sorry, neznám. Sorry, neznám, nebo sorry, znám? Ne, neznám. Ale Líba neznám předtím skoro nikoho. Ale ne. Ne, jakože tak ty sleduješ hlavně Rusáky, ne? No. Sorry. Ne, já tak jakoby znám. Kolik mu je? Bude tak přes 30 určitě. No určitě přes 30, podle mě 30, nevím, třeba skoro ke 40 si myslím, že bude. To protože rytmově je nějak 40, ne, 2 nebo něco. Tady už to začíná být zajímavý věc, co řečeme. Aha, on má manželku a dítě. Ale to neřešíme. Má manželku a dítě. Počkej, pravidla na začátku byly jasný. Manželka ani přesně. Děti nejsou vidět. Nejsou tady prostě. Nejsou vidět. Nejsou. No nejsou, prostě ty fotky, ne, který... Ne, pro mě jsou vidět, prostě ne. Nejsou vidět. Ne, prostě nejdu do týpka, Johnny, když má rodinu nebo přítelkyně. Johnny, nejdeš z nás. Představ si, že to je jeho sestra, ty vole. Je to jeho ségra. No určitě, a no to je. Dítě je prostě a to dítě, výsledek to... incestu. Ne? No, to dítě je jeho ségry. Yes. Snažte si to prostě představit. Jo, hele, snažte si to fakt dát pryč. Jinak dopadneme jak minule, už to nechci předělat. Jo, tak já začnu, Mike Spirit 100% 10. Úplně jakože moudrost, inteligence, hudba, styl, všechno. To poznáš díky fotkám nebo jako? Ne, já sleduju prostě jakože od staré 1.6. sleduju, že jo. Okay. Takže já jsem úplně jakože faninka a prostě fakt jakože tyjo, bomba. Nemám tomu to dodat. Yes. Chápu. Jako... Je hodnej. Hej, kde? Vidím tady stream. Dělal streamy nebo ne? Ne. Nedělám, tak to nebude hodnej. Ne, dělá. Já bych dala 6. Je to dobrý? 6? To je tvoje. Jako dobrý. Jo, od 5 nahoru je to dobrý. Jo. Ale asi takhle neutrálně, není to úplně můj typ. A na mě asi too much. Ne starý, ale jakože já si myslím, že na mě je až moc vyspělý, protože než jako já mentálně budu vyzrála na jeho úrovni, tak jako víš co, dávám taky 5 jako Honzi Michálkovi, protože taky neutrálně. Promiň, Majku. No já tak prostě jako fakt já si nemyslím, že jakože hlavou se jako sednem, chápeš? Mého si právě myslím, že mega, protože on je mega spirituální člověk. Fakt? Mega, proto se jmenuje Mike Spirit. Zvedám na 6. Aldi. Takže já začínám, jo? YouTuber lomeno rapper, kdyby to někoho zajímalo. Lomeno umělec. Ano. Ty vole, tohle mě bude mít nejradši. To jsme natáčeli spolu. Jo? Jo, ty jsi mi vlastně točila, ty jsi mi točila klip. Yes. A když jsem se jí ptala, jestli zná Albiho, tak hraje. Ne, znám ho, znám ho. Říká ale mě, že hraje holku v klipu. Hele, takhle. Já ho zase neznám. Ale jak je vysoké ještě? On je docela vysoký. Damn. Ne, tak jako... Albi je věž. Vidím, že má obarvený vlasy, ale jakože víceméně je takový blondýáček. Nemá obarvený vlasy. Má obarvený. Ten vršek. Tady bílou. Jo, ten vršek, jo. No a... Počkej, ještě oči. Oči a podle očí se rozhodnou. Však má modrý, ne? Má modrý, že jo? No.
Takže, ne, má takový šedý. A taky ale šedý, no, jaký do modra hodně. Jo, no, okay. Takže vlastně tvůj typ. Jako jo, jako je to můj typ. Akorát, hele, ta výška, ale neznám ho, takže dám takovou... Je hodný. 7,5. Ty vole, Albiany. Je hodný, ok, tak mega. 8. Yeah. A půl. Takový cutie úplně. Cutie. Albi je takzvaný bobánek. Yes, yes, yes. Takže on je dětský. Ne, bobánek je jakože ho máme rádi. Jo, takhle, ok. Děcko. Děcko. 8,5, za mě 8,5. Okay. Tak s Albiem jsme spolu natáčeli ten klip, byl mega v pohodě a vzhledově, taky dám 7,5. 8. Budu dneska hodná. 8. Tak já se nevím, si ho připomínat. Dneska nejsem toxic. Jako taky má přítelkyně být. Jo. Tak to snižuju. Ale nemáš. No tak proto jsem to neřekla. Jasný, okay. Já proto jsem to neřekla. Nikdo nemá přítelkyně. Okay. Nikdo nemá. Všichni se rozešli dneska. Na dnešek. Kvůli videu. Po videu se sešli yes. spolu. Tak jo, no tak Albík, ty jo, ani nevím, co bych k němu řekla, mu dám prostě rovnou 8, no. Tak jakože prostě dělá dobrou hudbu, má celkově dobrou yes. tvorbu, je prostě hodný, dobrá. Má dobrý styl prostě, jo, takže to, takže 8. Mega, yes. Další je Neny. Neňourik. Jak je na Instagramu? Neny. Prostě Neny, jo? Prostě Neny. No. Bez akra, bez prostě, no. Yes. prostě Johnny. prostě. Tak třeba Janko to tak máš, jo? Se ho zeptáš, kde je? On řekne tady. Víš, jak se jmenuje? Tady Janko. Ale bez píče se tak jmenuje. A je, Ljubov, 103. Proč ty máš 103? To vlastně taky nechápu. Jo no. Když jsem bydlela v Rusku, tak jakoby v Rusku já jsem měla barák a prostě já jsem bydlela na ulici Litějné 103, tak aha. tam 103 jakoby... Takže to máš kvůli té ulici? Jo. Já jsem byla malá. A to můžeš změnit, víš o tom? Ne, to si ne, to je dobrý právě. Ale ne, no víš, že to můžete změnit. Jo, jo, jo. Ale jakože víš, že teďka už to má, já myslím, že jsi tam dala random, že já taky, no, já myslím, že Ljubov právě ale to je bylo, dobrý z ulice, to je právě jako dobrý, já jsem myslím, že to bude nějaká úplná pičovina. Ale tak udělej merch, to budeš mít jenom 103. No jo. To je dobrý, ale. Squad 103. Jak si promize jako za tenhle návrh. Hele, tak jako Neny, tak jako, že on má dobrý styl, vypadá dobře všechno, ale yes. ona měla až moc crazy, moc, já bych to skrotila toho člověka, fakt nevím, prostě nevím. Takže, ženy. Takže 7. On je mega crazy. Ne, 7. takže Neny. Už koukáš na mě. Neny je hodnej. Co jsi z toho zase? takže prostě Neny je jakoby na mě až moc vyspělej. Vyspělej? Jako je starší, no, 27, 28, jo. Tak je schválně, nebo to myslím? Tak si blázen, já to nebudu říkat, že on nechce vidět věk, ale... Aha, ok. Ale, no, ale jeho joky, vtipy, srandy, no... Já mu vůbec nerozumím. ne, asi, a taky moc ne, jakoby já bych... ne, já nechci být. Dobra, tak já bych mu dala... 5, 10. Tak dneska dáváte úplně víc než předtím. Tak se asi začali jsme si představovat, jak by to bylo, když jsme se napodili. Jo. Já vydám tamto. Versus sukák. A teď, no, 5. Vždycky vyberu záběr, víš, který se mi bude líbit. Jo, jo, jo. Spojím ty dvě videa dohromady. Hele, takhle, já ho neznám. Začneme tím. Jakože asi tak jako úplně neutrálně, protože mě jako nedokážu si představit, že bychom byli spolu nebo něco takového. A asi to neutrálně 5 z 10. Prostě není to ani špatný, ani dobrý, prostě neznám. Denis. Asi jediná fotka, která se mi u něj líbí. To je tak, kde jsi ty. ne, asi tak. A jo, vlastně, ne, já myslela tuhle. Na spolupráci. Vidět, jo, na spolupráci, ale jakože ono je vidět, že je to vyfocený profesionálně. Prostě koukejte. Prostě ten filter, jak je to úplně prostě krásně udělaný, vyfocený prostě, jo, jo. úplně, nevím. Ale má jako dobrý tělo asi, co? Má bříško, ale má bříško. Má? Ne.
A mě, podle mě je to je takový jako roztomilý, protože jako kdyby byl namakaný, tak by vypadal jak nějaký frajírek a teď je to takový jako roztomilouš. Jen si mám ráda a je úplně takový brácha, podle mě. Jako fakt jako, že fakt jako brácha. Takže dává... Jste si podobně, no? Mega moc. Mega. Blondiák, modré oči. No, no, no. Same. Prostě úplně stejná. Dala by... To jste vy. Mega podobně. Já. Úplně jednoduchý. Vidím tady co, udělám mu dneska radost. Dávám na stejnou lejnu jako Expo a Vláďa. A jenom kvůli tomu, že ho beru jako brášku. Můj na začátku to je protekce. To je protekce. Nebo můžeme dát 8,5. Jak rozhoduje. Hmm. Tak 8,5, fakt ho beru jako bráchu. OK. Next, please. A kolik mu je? Stejně jste, on je o rok starší než já. 22. Tak jakoby jenis. On je štír. Je, ale vůbec se takhle nechová. Protože asi má jiný astrum. Jo, má jiný, no. Teď nevím, jestli je na konci nebo na začátku, ale není úplně štír. Jakože jakoby je, ale jak je. V listopadu má narosky? Yes, tak to je, ten je hodnej, jestli v listopadu. Jo, on je úplně zlatíčko. Štíry listopadové, tak jsou nejlepší. No. Já nechápu, od kdy se hodnotí, že je hodnej, tak má víc bodů. To vždycky bývalo naopak, ne? Že když je to hajzle, tak většinou baba chtěla víc, že je hajzle, než je hodnej. Jako jasný, ale prostě má to jedno jakože normální vysvětlení. Prostě super hrdina. On prostě obětuje celý svět za tebe, aby zachránil celý svět a ten padouch to udělal naopak, že jo? Obětuje celý svět, aby zachránil tebe. Tak proč máte teda rady ty hodný? Tak proč semka nedáš nějakého hajzlu? To já nevím, jestli tam je nějaký hajzl. Já neznám všechny, takže já nevím. Ale vždycky většinou to tak bývá, že vždycky, když je nějaký hajzl, tak ty baby vždycky úplně a vždycky, když je hodnej, tak úplně Ale jakože já už to mám nastavený tak jinak, pro mě je taky lepší, že ten člověk hodnej, protože já už nehledám žádného hajzla, že ho, který bych měla nahánět někde po klubech. No, jako. Přesně tak, no, takže... Problémy. A se jsme tak budeš... starý. Tak 21 starý. Víš co, jakože naše spirituální duše. Oh. Jo. Tak stará. Jo. Ty už je 22. To je za srandu. Takže... Jen sobě bych dala tak asi tak 7 z 10. No, ty všem dáváš 7. Tak. Ne, já všem dávám. Ne, jsem dala třeba Nenimu 5. Já si zkoukej, jak je to roztomilý. OK, hele, tak počkej, tady to vůbec je tohle, že? Hej, ale když budeme tady tohle video porovnávat s tamtím, které jste natočili vy, tak to je úplně rozdíl. Byste tam prostě jeli na nás. Takovou byste extrémně hodný. Kousek masa! No, tak hele, tak počkejte, takže Jenny, zkoukám na něho a my tam máme i Tommyho potom, takže já právě potřebuji. Jo, tak máme Tommyho tam. Jejda Maria. Jo, já Jenny se neznám, takže... A ten Tommy má nějak jako vypracovaný, vymakaný, nebo jako ani jako... Tommy medvídek. Jo, dobře. On není tlustý. Jo, já nevím, jsou totiž oba dva docela jako hezcí. Jo, a já nevím, komu teďka jako... Na stejnou bych je nedala, teď musím přemýšlet ty vole, kdo bude. Asi. A chováním jsou věci oba asi v pohodě, ale ne? Ale znaš Tommyho, ne? No právě, že ne. Jako viděla jsem ho, ale nekecala jsem s ním, takže vlastně jako vůbec nevím, jaký je. Ale to mi úplně strašný zlatíčko a hlavně jeho joky. Jo, to bylo jako vtipný typky, mám mega rád. Má extrémně jako dobrý humor. Jo, tak kvůli tomu, že to mi vtipný, tak Janis dostane méně bodů. Janis se promiň. Jo, takže Janisovi dáme 6,5, až skoro 7, ale asi zůstaneme u 6,5. Jakože seš hezký, to neříkám, ale jo. Tommy, no, to posral. Tak jo? No a Tommy je hned další. Fakt jo? Jestli musím dala 6,5. Okay. Hele, a začínám já nebo? Jo, začni ty. Ne, vlastně ne, já. Ne, Benny začíná. Hej, tak to je dobře, protože si řekl, pamatuju ty čísla. No tak Tommy mu dám 7,5, protože jako on je hezký, já si ještě vtipný, já miluji vtipný týpky, mega yes. Prostě si na tom ulítávám. Prostě vždycky, že to bavič nebo to tak vždycky pije. Hello. Přítela nemám. takže Tommy. No.
jak se dívám na svůj fotky. Že Tomi, já díval se na svůj Instagram, ne? Ne, ne. Tomi ho znám. Tak prostě to řeknu. Dobrý nápad. Dobrý, to je dobrý, jo, to tady jsme dneska. Jen jestli jsem dala 7, Tomi mu dávám tak 8. Takže se ti tak líbí Tomi? Já ho znám, jiný se fakt neznám. Jenis moc neprojevuje své emoce. Jo, no. Ani moc nemluví. Fakt, to jste měli říct. Já nevím, ale podle mě to jak s kým. Tak. Jo. Tak ty, Zlatíčko. Hele, Tomi ho mám ráda, stejně jako Jenise. Fakt bráchové to jsou. A takže dávám stejně jako Jenisovi 8,5. Ať se nehádají. Ať se nehádají. Starší se hra posoudí. Díky všem, kdo se dokoukali až do konce tohohle videa. Instagramy všech, kromě Jany, máte v popisku. Ne, máte mi Jany, dám si prdele. Yeah. Znovu. Nevím, kde bydlíš, pod páním ti barak. No a dejte vědět, jestli byste chtěli... Jo. To jsem slyšela. Prej, dejte odběr a dejte like a kurva, to jsem to měl vyříct během videa, ale nevadí. No a dejte vědět, jestli chcete s holkama ještě nějaký videa, jestli tady chcete Ljubu a Jany. Ty se nehláš. Ty jsi tam furt. No a no, to je všechno, chcete něco říct? Yes. Jestli ne, tak pa. Yes, papa, mějte se, čua! Jo, ještě jedna věc, dejte vědět, jestli hodnotili líp kluci, minule my, anebo dneska holky. No, tak samozřejmě, ježiš, to bylo ostrý, že jo, to bylo ostrý, tak to bylo lepší. Už se neobhajujte, to bylo jen závěr.